Ahoj kamarádi, tady Dago. Jestli máte pár minut, pojďte zase se kouknout na nový video ode mě, protože chtěl bych zase odpovědět na jednu otázku, možná dvě, možná tři, nevím, jak budu mít náladu. Mám teďka chvilku se přesunu z jednoho místa na druhý, tak mám chvilku čas, tak jsem měl v kapse kamerku, tak ho hnedka zapnu, protože hrozně rád s vámi spolupracuju, hrozně rád cítím tu podporu od vás v těch komentářích a jsem prostě rád, že se na ty moje videa někdo dívá, je to prostě fajn. Chodilo mi takové otázky, kromě takových složitějších, které jsou skutečně kompletní náměty na celý video, tak i takové jednodušší otázky. Já vlastně kromě toho, že točím tyhle ty dlouhé videa, točím třeba i na TikTok nějaké odpovědi, tam zase mladším kamarádům, mladším divákům, tak i tady vlastně ten YouTube má takovou funkci, že vlastně vy z vás, kteří se díváte na YouTube z mobilu, tak jsou takzvané příběhy, kde točím vlastně rychlé odpovědi, vy mi tam píšete komentáře a já vám mám vždycky 15 sekund na to, abych vám odpověděl, prostě to video nemá víc jak 15 sekund, tak se vždycky snažím dvěma, třema větama odpovědět. A i na ty maily mi začaly chodit takové relativně jednodušší otázky, nebo jednodušší. Kdybych chtěl, tak o každém tom tématu vám dokážu vykládat hodinu, ale zkusím odpovědět pár větama. Ty otázky vypadají velice jednoduše, ale myslím si, že jsou to věci, které by vás mohly zajímat. Já si to už teďka nějak nepíšu, nevyhledávám, vždycky si pamatuju ten kontext té otázky, takže to vždycky řeknu jakoby z hlavy, tak snad vám to nebude vadit. Tak jeden člověk mi psal, že považuje se za prepra, má doma spoustu zásob. Manželka ho tak nějak v tom, ne že podporuje, ale toleruje. A už si na to zvykla za ty roky a on by velice rád, nemá nějaký zásadní problém s penězma, jsem pochopil, a on by velice rád připravil nějakou tu svou širší rodinu. Děti má ještě doma, takže ty má samozřejmě pod kontrolou, pro ty má jakoby výbavu, jak výstroj, tak vybavení a nějaký jídlo. Ale jeho problém, nebo to, na co se mě ptal, je, jak přesvědčit starý rodiče, aby si udělali nějaký zásoby. Že prostě rodiče vůbec na to nechcou myslet, že to stresuje, ty zprávy v té televizi a všechny tyhle ty věci. A když tam občas třeba jedou, má rodiče daleko, nejsou úplně jako v dosahu. Má je relativně daleko, takže kdyby se něco prostě, jak se říká, semlelo, tak by nemuselo být úplně jednoduchý, aby se je třeba převezl k sobě jako do baráku. A oni mají taky nějaký domeček na vesnici. A on by byl rád, aby měl nějaký zásoby, ale prostě oni vůbec nechcou o tom ani slyšet, že, nebo ve smyslu, že se o tom nechcou bavit a když se něco stane, stejně jsou staří a buď se o ně postará stát, že určitě nenechají umřít, mají takový názor, budíš každému přáno. A chtěl jsem je prostě zeptat na nějakou psychologickou fintu, jak ty rodiče přesvědčit, nebo hlavně tatínka, maminka ta se bojí, ta babička, a tatínek je taky proti tomu, že aby z nich byli prepři, aby měli doma nějaké zásoby, kdyby on jim prostě nemohl pomoci, tak aby oni přežili pár dní, týdnů z těch zásob. A ptal jsem, jestli jsem už podobný případ jako řešil a jestli prostě bych mu neporadil nějakou psychologickou věc na ně, na ty rodiče. A já jsem podobný případ ne že řešil, ale měl jsem známýho, který něco podobného vyřešil úplně jednoduchým způsobem, který se mi zdá geniální a který bude daleko kratší, než jsem vám vysvětlil ten kontext té otázky. On se prostě s rodičema domluvil, taky nechtěl ničem slyšet, stresuje to, nechce mít doma žádný zásoby, to přitahuje neštěstí a takové věci. Když se na něco připravuješ, tak to přivoláváš a blablá, synku, a ty seš blázen, ty si dělej doma, co chceš, ale my si žádný zásoby dělat nebudeme. No a ten člověk prostě to udělal tak, že se domluvil s rodičema. Byli taky na vesnici, měli nějaký, nechci říct, že statek, ale prostě nějaký dvůr. A byly tam nějaké ty hospodářské budovy, nějaký bývalý chlívy, které se prostě používaly jako třeba garáž a něco takového. A on se s nima domluvil, jestli si může jednu tu prostoru, jeden chlív nebo jednu tu garáž, nevím, jak to říct, prostě od nich jakože, ne že pronajmou, tak oni mu to jako nechali zadarmo, ale že si tam chtěl uschovat nějaký prostě auto. Že měl koupený nějaký auto, který jako řekl, že prostě pokaždé, nevím přesně, jak jim to zdůvodnil, to je jedno.
Ale samozřejmě rodiče rádi vidou děcku vstříc, synovi vstříc, tak samozřejmě řekli, není žádný problém, on si to tam jako dovezl a s tím, že tam budeme nějaký jako dílí. No a samozřejmě, tak má tam teda auto, který je jednak jakoby záložní, který on si koupil nějaký nový, takže má to ojetý, má ho nějaký záložní. A samozřejmě kolem toho auta, tak si tam nanosil různý bedny a různý krámy a to. A on řekl rodičům, že je to nářadí. A vlastně v tom má ty preperské zásoby. Má tam spoustu jídla, má tam nějaký drobnější vybavení. A to vlastně tím spláchl, nebo zabil tím dvě mouchy jednou ranou, jak se říká. Jednak, jak jsem vás tady vždycky učil, nebo učil je silný slovo, inspiroval k tomu, že pokud máte zásoby, máte je mít na více místech a mít je jenom doma nebo v místě, kde přebýváte, kde bydlíte, je velice nebezpečný, protože velice často, jak jsou ty velké katastrofy nebo velké války, tak musíte třeba to své původní aktuální bydliště opustit během několika minut, abyste zachránili holej život, a pokud máte někde v tom baráku zásoby, tak s tím o ně samozřejmě přijdete. Takže je dobrý je mít na několika místech, doma něco, chata, rodiče a něco takového. Takže on má vlastně u těch rodičů, má tam pronajatou místnost, nebo budu říkat garáž, má tam to auto a kolem má to narvaný vojenskýma bednama, do kterých není nějak extra vidět, ty rodiče tam nechodí, ani je to jako nezajímá. A v podstatě má tam všecko to potřebné, zásoby, potraviny, všecko možné, nějaký i zdravotnické potřeby a to. A co se stane, když by došlo k nějaké té katastrofě nebo nějaké té události, kdyby byly ty zásoby potřeba? No tak samozřejmě buď těm rodičům dá nějakým způsobem vědět, zavolá, pokud budou fungovat mobily. Teď už fabuluju, nevím, jak to měl přesně on udělaný. Zavolá jim a řekne, podívejte, tady, tam máte nějaký zásoby, pokud nemůžete nakoupit, žijte z toho, co to půjde. Nebo můžete udělat nějakou takovou něco jako poslední vůli, když by prostě něco, budete domluveni s nějakýma příbuznýma, když se prostě něco semele, tady v té obálce jsou napsány instrukce, jak se se mnou spojit nebo něco takového. Ta obálka bude zalepená a ti rodiče by se tam třeba dozvěděli, že třeba mají někde ty zásoby, které jste jim tam jak kůkačka uložili, případně je tam nějaká vysílačka, že ju třeba mají napojit na nějakou anténu, která je někde a že se třeba s váma dokážou jakoby spojit. To už nějaké obrazotvornosti nebo prostě tomu už se meze nekladou. Ale toto je velice jednoduchý psychologický efekt. Můžete mít u někoho zásoby, a ten člověk ani nemusí vědět, co přesně v ní máte. Pokud si vzájemně věříte, že vám ten člověk neukradne a že vlastně nebude ani nějak pátrat extra po tom, co tam jako je, tak můžete mít pronajatou nějakou místnost nebo domluvenou nějakou místnost u příbuzných. Asi se nedá mluvit o pronájmu a tam to prostě máte. Jednak do určité míry zabezpečíte ty příbuzny, že vlastně mají ty zásoby, byť nechtěně, a jednak je to vlastně rozdělení těch vašich zásob na víc míst, když byste museli utíkat a třeba jste se přesunuli nouzově k těm příbuzným nebo k těm rodičům. Takže to se mi zdá jako takový docela dobrý, taková obezlička, jak ty rodiče zabezpečit, pokud neřešíte vlastně peníze nebo děláte ty zásoby a chcete mít na víc místech, tak samozřejmě můžete to mít u nich. Pokud jste zase třeba člověk, který rád ty zásoby zakopává někde v nějakých sudech nebo tak, tak samozřejmě dá se to zakopat na zahradě u těch příbuzných, někde v sadu, někde poblíž v lese, kde jim to případně můžete vysvětlit, pokud udržíte nějaké spojení, třeba telefonicky nebo něco takového. Té představivosti, jak tuhle tu situaci řešit, se meze nekladou. A je to moc pěkný dotaz a určitě pokud nějakým podobným způsobem tohleto řešíte nebo jste řešili, tak si určitě rád přečtu v komentáři nějaké vaše poznatky, jak tohleto případně vyřešit. Takže to je první otázka, první odpověď. Druhá otázka, co si pamatuju z těch mailů, co mi v poslední době přišli, tak je, na co bude vůbec potřebná elektřina. Představte si člověka, který víceméně má nějaké zásoby, je schopný žít velice, velice nouzově, nebo nouzově skromně, velice skromně, tak
nepotřebuje nějaký zásadní, nepotřebuje se dívat na katastrofické zprávy na plazmě, nevytápí dům nějakým kotlem, který musí být napojený na elektřinu. Jo, jako prostě má víceméně dřevo a takový, takže na co vůbec je potřebná elektřina? Ptal se mě v tom smyslu, že chtěl si koupit nějaký solární panely, případně jakoby nouzově nějakou elektrocentrálu a chce si spočítat nějaký kvantum elektřiny, který, aby si soběstačně dokázal vyrábět, aby jako se mu poradil nějaký nejnutnější, nejmenší zlo, co prostě je potřeba jako ty přístroje, nebo na co vůbec prostě tu elektřinu bude potřebovat. A na to je velice jednoduchá odpověď. Naprosto nepostradatelný, nebo ne, že nepostradatelný, ono se dá žít i bez toho, ale na co je elektřina úplně výborná a co bych úplně primárně v ní vyžadoval, tak je osvětlení, světlo. Žijeme v nějakém režimu přírody den, noc a pokud vlastně zaleze sluníčko a je noc, tak my lidi neumíme v té tmě příliš efektivně se pohybovat, efektivně nějak pracovat. Jakmile člověk se naučil zapalovat nějaký oheň a potom vůbec jako svítit nějakýma loučima, nějakýma svíčkama, tak ho to úplně brutálním způsobem posunulo v tom vývoji. Měl delší dobu na různou práci, líp se chránil, prostě mít schopnost nějakého instantního světla je naprosto úžasná věc. Elektřina je velice jednoduchý zdroj světla, zvlášť pokud máte nějaké úsporné žárovky na 12 V, tak teďka už to ani tolik jako nežere. A nejenom, že můžete vlastně pracovat, i když zapadne sluníčko, můžete žít v různých místnostech nebo v různých podzemích, nebo aspoň přespávat, jako kde je třeba přes noc bezpečnější, můžete si tam svítit. Pokud ošetřujete nějaké zranění, akutně potřebujete něco vyřešit, posvítíte si na to, to je taky obrovská jako výhoda. Operovat někoho při svíčkách je, v nějakých partizánských filmech to bylo vidět a s nějakýma lampama, ale je to prostě tragédie, to by vám řekl každý chirurg. Je potřeba svítit přímo do té rány, není to úplně jednoduchý. Kromě nějakých základních takovýchhle výkonů, tak bez světla prostě nikomu nějakou efektivní zdravotní pomoc nebudete schopni poskytnout. Světlo naprosto nejdůležitější věc. Druhá nejdůležitější věc je spojení. A teď tady spoustu z vás asi napadnou vysílačky. Vůbec nemyslím vysílačky. Vysílačka je, já už jsem to v několika videích říkal, je to věc, která vás spíše prozradí, než by vám pomohla. Spojení myslím, pokud jste nějaká komunita, obsadíte třeba panelák nebo obsadíte nějakou vesnici, bydlíte poblíž, tak můžete natahat dráty, něco ve smyslu, jak bývaly dřív polní telefony. Nevím, jestli ještě teďka se to používá, teďka už je spojení prostě bezdrátové vysílačky, ale dřív veškerá komunikace jakoby blízká na bojišti, na frontě, tak se používala s pomocí polních telefonů. Chodili spojaři, kteří měli na zádech takovou špulku s drátem a natahovali, prostě spojovali jednotlivý zákop, jednotlivý velitelský stanoviště. A tohle to by se v nějaké postapo situaci vrátilo. Jednak se to nedá tak jednoduše odposlouchávat jako vysílačka, nepřitáhnete na sebe tu pozornost. Udělat jednoduchý telefonní okruh, tak je velice jednoduchý. A co do té funkčnosti skupiny, nebo vůbec té operability skupiny, vám to zvýší šance přežití úplně x-násobně. Představte si, že jste několik rodin, které obsadí nějaký panelový dům, trošičku to opevníte, dáte nějaký mříže do těch spodních oken, máte dole nějakou hlídku, střídáte se tam. Je to jedna z nejbezpečnějších věcí, jak přežít dlouhodobě ve městě. Plus umístíte nějaké hlídky na střechu, které by měly trošičku větší vizuální dosah, plus
různý byty použijete, něco bude ve smyslu nemocnice, něco bude nějaká centrální kuchyně, potřebujete rychlé spojení, jak kdyby se něco dělo, tak abyste prostě pořád nemuseli chodit po těch schodech a domlouvat se ústně. A tohle to, když propojíte nějakýma pojítkama na drát, prostě nějakýma běžnýma telefonama, nehledě na to, že v každém paneláku jsou vlastně ty domácí telefony, nebo jak se tomu říká, ve smyslu těch spojení, že každý má doma ten telefon, když na něho někdo zvoní, že může vlastně mluvit, tak tohle to se dá krásně využít, vykuchat to třeba z několika činžáků, nebo jak to říct, a vlastně natáhnout si, různě to propojit a natáhnout si několik okruhů v tom jednom paneláku, nebo i v nějaké té vesnici, nebo pokud obývá několik lidí, nějaký uzavřený statek, tak to můžete mít různě v dílně, ledas kde. A tak toto je druhá největší výhoda elektřiny. Pokud bych měl přebytek elektřiny, tak jako třetí možnost, tak bych ho využil na bezpečnost, ve smyslu různých okruhů. Nemusí to být nutně kamerový okruhy, i když pokud se vám podaří z nějakých továren, firem, obchodů, získat prostě kamerový systémy, který si můžete zase napojit, tak pokud máte dost elektřiny, tak to můžete normálně provozovat i dlouhý roky v nějakým paneláku, který si prostě obsadíte. Mám na to video Prepperská pevnost, podívejte se na něho, tam to hodně podobně rozebírám, jak takovýhle panelák opevnit, jak ho upravit, abyste se v tom dalo mnoho let jako přežívat. Ta bezpečnost může být jednak vizuální, že máte ten kamerový systém. Pokud nemáte takové možnosti, že třeba neseženete ty kamery nebo nemáte tolik elektřiny, aby tohle to napájela nějaký monitory, nějaký kamery, tak to může být jenom náslechový, že máte někde mikrofony v nějakých blízkých místech vlastně natažený to samé jako ty telefony. A pokud se někde připravuje na vás, nebo tak, a vy máte nějakou službu, která to má na nějaký reproduktory, někde sedí, tak i podle zvuku pozná, že se v nějakých místnostech někde něco děje, že se v nějakých blízkých chodbách něco děje, že se v nějakým blízkým paneláku něco děje, nějaké hlasy, zvuky, a můžete vlastně se na to připravit, na to bezprostřední nebezpečí, které se vám blíží. Plus samozřejmě velení je obrovská výhoda, když je nahoře na střeše máte nějakou vidovou hlídku, která prostě hlídá ten okruh, kolem toho paneláku, který jste si opevnili a který obýváte. A nebo i někde na vesnici uděláte něco na způsob posedu, někde vysoko v korunách stromu nějakou vidovou hlídku, která vidí podstatně dál do kraje než běžný člověk. Tak samozřejmě, když k němu dotáhnete dráty s nějakým telefonem, tak on nemusí slízat, nemusí využívat nějaký nouzový signály a vlastně může vás okamžitě informovat o všem možným, co se kolem vás děje. To je obrovská výhoda takovéhohle komunikačního spojení. Mě trošku mrzí, že spousta lidí, hlavně v tom našem českém rybníčku, tak ustrnula jenom na vysílačkách, řešilo se prostě vysílačky. Nevím úplně, jaký velký význam má, že prostě s nějakou vysílačkou se spojíte s nějakou jinou komunitou na desítky kilometrů nebo na dlouhý kilometry, když ta komunita vám stejně jako nedokáže v případě akutního nebezpečí pomoci. A pokud potřebujete nějaký provozní věci, tak dá se to zvládnout s pomocí systému nějakých poslů, kteří jednou za týden prostě dohodnou nějaký provozní věci a nemusíte k tomu používat vysílačky. Nemusíte prozrazovat svoji polohu, protože nepřítel naslouchá a ty vysílačky můžou sehrát jako určitou kladnou roli, ale uvědomte si, že přitahujete pozornost a čím víc bude ubývat potom zdrojů, čím víc lidí umře a už zůstanou takový ti efektivnější, tak ti zase budou pátrat třeba po skupinách, které mají pořád zdroje, aby je o to připravili, a ta vysílačka přitáhne velice snadno pozornost vlastně do té vaší oblasti. A není to tak úplně jednoduchý. Já vždycky, když jsem o těch vysílačkách mluvil, tak se vždycky objeví spousta komentářů, jak tohle to řešit, jak se to dá různě šifrovat a dávat pozor a prostě jak vysílat nouzově, jak se přesně domluvit. Samozřejmě takhle napsané to vypadá úžasně, jenom vím, že v praxi to nefunguje.
i vojáci nedodržují ten rádiový klid, což by měli být lidi třeba vycvičení, bývají velký problémy. Teď třeba na té Ukrajině ti ruští vojáci hodně na to dojeli, že prostě měli domluvený nějaký komunikační prostředky a používali nekryté frekvence, používali mobilní telefony. Ať je to jak chce, tak jsme jenom lidi a děláme chyby. A pokud se s někým spojujete na 3 km telefonem s drátem, tak to riziko, že někdo napíchle na ten drát a má k tomu prostředky, aby ten drát odposlouchával, tak je daleko menší, než když se s někým spojujete vysílačkou. A vysílaček je prostě mezi lidma strašně velké množství, a to i těch kvalitnějších. Vím, že tohleto spousta preprů nebude slyšet ráda, protože vysílačka je prostě základ. Musím se umět domluvit, musím prostě domlouvat nějaký velký akce. V reálu se na vás každý vykašle, budete rádi, pokud budete spolupracovat s vlastní rodinou. A ty komunity, které budou vznikat v těch prvních měsících, tak budou velice volný. Lidi do nich budou přicházet, odcházet, tak jak se jim to bude hodit. Tak jak prostě budou někde cítit zdroje, budou někde cítit nějaký efektivní velení, budou někde cítit nějaký prostě cíl, nějaký smysl toho fungování v té skupině. A když se jim ta skupina bude zdát prostě špatná, když se jim ta skupina nebude líbit, tak z ní prostě v noci odejdou a přidají se do nějaké jiné v té skupině, zase řeknou, co v té skupině bylo a to. Lidi jsou strašně primitivní, strašně jednodušší a že udržíte nějaký řád, že budete velet nějaké skupině, která bude fungovat nějakým polovojenským způsobem, tak z nějakých lidí, kteří prostě random přijdou, nějaký rozbitý rodiny, nějací civilisti, tak to bohužel takto fungovat nebude. Moc bych vám to všem přál, ale tak to fungovat nebude. Takže to bezpečí je výborná věc. K té bezpečnosti, k té elektrice a k té bezpečnosti hodně lidí se mě ptá, nebo hodně. Je to takový častý a opakovaný dotaz. Jestli si myslím, že má cenu nějaký noktovizor, nějaký přístroj na noční vidění, cokoliv prostě přístroj na noční vidění. No má, samozřejmě je to obrovská výhoda. I ten nejjednodušší přístroj na noční vidění, tak vám dává obrovskou prostě výhodu. Teď se to ukázalo i na té Ukrajině. Tam došlo k nějakému, já to nechci rozebírat tady, chtěl bych to rozebírat v jiných videích, ale prostě setkal se tam ruský specnaz s ukrajinským specnazem a samozřejmě tam vůbec nejde o nějaký výcvik nebo o nějakou kvalitu, o nějaký zbraně. Lidské tělo se dá vycvičit jenom do určité míry a ty lidi jsou samozřejmě, co po fyzické stránce, na tom velice podobně, co po stránce výcviku, tady už se můžeme bavit, jestli je dobrý ten ukrajinský výcvik, který je vlastně na základě certifikace NATO, protože ty Ukrajinci cvičí vlastně americký speciální jednotky, nebo je lepší ten ruský, to je na zvážení každého člověka, asi spíš ke komu se přikloní, ale pokud jsou proti sobě dvě speciální jednotky víceméně srovnatelné a bojují spolu několik dní a jedna má naprostou podporu, že se můžou střídat, že se jakoby ti bojovníci, že se jim ošetřují zranění, že si dobijou baterky v noktovizorech a ta druhá jednotka je ponechána úplně na pospas bez jakékoliv podpory vlastně v hlubokém týlu nepřítele nebo daleko od svých jednotek, tak té první stačí, aby prostě počkali několik dní nebo desítek hodin, než těm prvním nepřátelům dojdou baterky v noktovizorech a pak je v noci postřelili jak kačeny. To tak jako je a nedává to moc velkou výpověď o té kvalitě těch jednotek. Dneska je to o tom vybavení, co prostě ta jednotka má, o těch zbraních, o tom, kolik munice je schopno a jaké vlastně to velitelství doručit do toho boje a o té rozvědné činnosti, kterou jednotku podporuje. Pokud vyhážete specnaz do cizího lesa, kde se musí ho spolehnout sami na sebe a kde se v podstatě spolíhají, veškerá jejich rozvědka je, že pošlou nějakého rozvědčíka, aby to obešel, aby vlastně zjistil vůbec, kde jsou nebo kde jsou případně nějaké jiné jednotky a pak je proti ním ukrajinský specnaz, který má
online v podstatě vysílání z amerických družic, kde mu online hlásí, kde jsou ti nepřátelé, kolik desítek metrů od nich, tak to je, jak se říká, vymalováno. Aby se k tomu vrátil. Detektory. Přístroje na noční vidění jsou úžasná věc. Vždycky se snažím předpokládat, že já nebo lidi, se kterými bych případně přežíval, asi nebudeme mít k dispozici. Když je seženeme, bude to výborný bonus, když je neseženeme, budeme se snažit přežívat bez nich. Ta elektřina, pokud případně bráníte nějaký panelák, nějakou vesničku, nějaký statek, kde jste, prostě můžete tam mít pohybový čidla, napojený silný reflektory, a když na vás bude chtít někdo zaútočit v noci a využít tu výhodu, že mají ty přístroje na noční vidění, tady se na ně rozsvítí halogeny, tak ty přístroje na to noční vidění jsou jim jako k ničemu, a vy zase máte výborný výhled na těch palpostech a můžete případně, zvyšuje vám to prostě šance, nemusíte mít přístroje na noční vidění, ale když si osvětlíte ty přístupové body, když si osvětlíte jednotlivé místnosti, tak ti lidi s těma noktovizorama prostě ztrácí tu výhodu. To je asi tak všecko, co bych k té elektrice řekl. Jsou to prostě tři věci. Svícení, prostě zrušíte noc nebo prodloužíte si den, to je samozřejmě pro běžné činnosti. Druhý spojení, pokud je vás víc, tak vždycky je lepší, pokud máte ze střechy do sklepa přímý spojení v řádu sekund, že si můžete zavolat, než aby někdo musel neustále běhat a říkat nějaký povely, anebo řvát na sebe, že to prostě uslyší na desítky metrů kolem vás lidi, případní nepřátelé. No a potom ta bezpečnost, což zase je to svícení, případně nějaký přístroje, který vlastně seženete nebo vezmete nepřátelům. Víc k té elektrice může se vymýšlet spousta věcí, ale tyhle tři základní věci jsou z mého pohledu naprosto nejdůležitější. A když je elektřiny málo, tak ty dvě. Svícení a spojení. Třetí otázka, zajímavá, na kterou jsem si vzpomněl, tak je, že se mě člověk ptal, leze na skalách, má nějakou partnerku, lezla s ním, chodili rádi, teďka už má prostě dítě, mají malé dítě, teďka je těhotná a on už teda tolik nechodí, aby vlastně podporoval tu partnerku a nechodil někde sám s přátelama. Je to jako pěkný, když ten muž dokáže opustit ty svoje zájmy nebo je podstatně omezit, aby vlastně ukázal té své ženě, že když ona vychovává ty děti, že vlastně na to není sama. Je to moc krásný, spousta lidí to bere jako omezení. Děti jsou základ přežití a je to prostě pěkný, když ten muž dokáže tu partnerku podpořit, místo aby jezdil za těma koníčkama sám, když ona nemůže, anebo když zbalil svou partnerku na to, že ji vozil na motorce, tak pak bude jezdit sám, když ona nemůže. Ale to je jen takový můj povzdech, jo? Dělejte si to, jak chcete, já nejsem žádný váš morální soudce. Nicméně, abych se vrátil k tomu dotazu, strašně snadno utíkám od toho. Ptal se mě, mají doma horolezecké vybavení, a jestli je to něco dobrýho, jestli je to prostě něco dobrýho na přežití, anebo jestli toho má jako zbavit. Jestli v tom vidím nějakou hodnotu, bydlí v relativně velkém městě, nebudu říkat kde, a kdyby se tam jako k něčemu došlo, prostě nějaká válka, nějaká krize, jestli vůbec nějaký horolezecké vybavení k tomu je. A teď nemyslím vyloženě, že by potřebovali utít z nějakého 6. 10. patra, že by museli prostě slaňovat někde zřícený schody, polorozbořená budova. Samozřejmě, může k tomu dojít, ale já se k tomu vrátím ještě možná později. Já se vrátím k těm zkušenostem jednak z té Jugoslávie, i když tam to nebylo úplně tak častý, jako spíš teď se to odehrává na té Ukrajině, když oni obklíčují ty velké města, a vlastně třeba ti civilisti se z nich nedokážou dostat a přitom to město je tolik poškozený už nějakou tou dělostřeleckou palbou, že v podstatě ty domy jsou neobývané a jsou z nich trosky, tak jak to třeba dopadlo v Mariupolu. Tak nic proti nikomu, jenom to beru jako příklad, jako technický vojenský příklad, tam je to krásná událost. Lidi uvěznění ve městě, bojují se odejít, nic tam nefunguje, jsou tam trosky domů. Jak se uživit? Základní potřeba, voda, jídlo. Voda se dá z nějakých dešťů, případně si vykopat studnu, případně vždycky čekat, když se vysráží rosa. To teďka na to nechci odpovědat. To horolezecké vybavení. Představte si panelák, který je rozstřílený,
drží pohromadě, zesypaný stěny sice, schodiště tam nefungují, nedá se tam jako vlíst a to, ale ty byty lidi opouštěli velice narychlo, případně umřeli ti lidi a v těch bytech zůstalo běžné vybavení, tak jako každý člověk má doma nějaká trocha oblečení, nějaká trocha potravin. Ale nikdo se k ním nedostane běžným způsobem. Jsou tam rozbitý schodiště, jsou to prostě trosky, které hrozí zřícením. Při troše odhadu, tak se dá odhadnout, jestli ten panelák, jestli ta budova prostě spadne nebo nespadne, nebo bude stát, i když je hodně poškozená. A právě s pomocí toho horolezického vybavení se dá nějakým způsobem třeba vylíz na ten dům, někde se dá vylíz do toho nejvyššího patra a potom se vlastně spouštět do těch jednotlivých bytů, kolikrát je třeba celá ta stěna zřícená, že jsou úplně vidět do těch pokojů. Tak vlastně tím, že člověk slaňuje do těch jednotlivých bytů, tak se tam prostě dostane a může si tam nabrat různé věci, které použije k přežití, případně k výměnému obchodu. Dostane se k potravinám, které tam třeba zůstaly v nějakých poličkách, ještě v rozbitých těch jídelnách, jestli tomu říká kuchyně. Lidi budou chodit po městě, hledat kdejaký zbytky, prolízat kdejaký sklepy, ale už ne každý je prostě schopný s pomocí lan nebo něčeho takového se prostě dostat do těch bytů v těch vysokých patrech. Takže tohle to si myslím, že je velice dobrá možnost, jak využít to horolezecké vybavení, chodit a prolízat ty horní patra těch budov, že vlastně člověk vyleze, pokud má někde možnost po nějaké nezřícené stěně, po nějakých balkonech, tak vyleze do nějaké vyšší té a potom s pomocí slaňování nebo nějakého traverzování, nějakých kivadlových pohybů, tak se může dostat i na ty místa, kam se běžní lidi vlastně nedostanou kvůli tomu, že je to na ně vysoko a nemají na to ty prostředky. A může se dostat ještě dlouhý měsíce při nějakým problému, který tam probíhá prostě při nějaké bojové činnosti, může se dostat dlouhý měsíce k nějakým konzervám, k nějakým potravinám, které nejsou zasaženy vlhkostí. Takže v tomhle tom bych viděl velký potenciál horolezeckého vybavení. Takže i pokud už nechodíte lozit s manželkou, a tak byste to úplně nezbavoval. Dostanete za to pár stovek, jestli vůbec, a kromě toho, že určitě máte, vás k tomu pojou nějaké pěkné společné vzpomínky, nějaké pěkné společné zážitky, tak pokud vám to nezabírá místo, tak je to další věc, další možnost, jak se uživit v případě nějakým zablokovaným městě, když člověk nemůže odejít a probíhá tam válka. Někdo se mě ptal, že byl někde nějaký rozhovor, nevím, jestli u té paní Martiny Kociánové nebo někde, nevím. Já to jako nesleduju ten YouTube, takže vůbec nevím, co je to. Že prostě někde taky řešili nějaký přežití po nějakém kolapsu, po nějaké válce a že tam snad nějaký prepper teoretik doporučoval mít doma lano. A někdo mi jako psal, jestli si jako myslím, že je to dobrý nápad. V životě nelezl nic a to. A tohle není dobrý nápad, protože jako horolezecký lano, to je asi jediná možnost, která připadá jako v úvahu, aby to bylo aspoň trošku bezpečný, tak lano jako takový vám není k ničemu. Pokud neumíte lozit, pokud neumíte používat vlastně správně tyhle ty věci, tak po horolezeckém laně bez dalších věcí neslezete. Potřebujete k tomu nějaký sedací uvazek, nějaký karabiny, nějaký slaňovací osmičky, slaňovací kýbl a prostě různé takové věci, které tady nebudu jmenovat, ale pokud si myslíte, že si koupíte lano, já nevím, za 2500, nějakých 50 metrů, dáte si to jako domů a bez jakékoliv přípravy, bez jakéhokoliv školení, tak když by bylo nejhůř, tak slaníte z pátého patra, tak ne, zabijete se. Prostě z mnoha důvodů, které tady nejsou schopné jako vysvětlit, že by to video bylo strašně, strašně dlouhý, není to dobrý nápad. Pokud si chcete koupit horolezecké vybavení, lano je jenom jedna z mnoha věcí, které k tomu potřebujete, tak a projít nějakým školením a pravidelně aspoň jednou za měsíc, za dva si to prostě zkusit nějaký slanění, tak potom ano, je to dobrá věc, jak nouzově uniknout z nějakých vyšších pater. Ovšem jenom v případě, pokud nejste zranění, pokud do těch oken někdo nestřílí, pokud vám to ostatní sousedí, kteří tam kolem kterých budete slaněvat, tak nepřeřežou. Vím, že se dá potom, možná někdo mi to tady napíše, že se dá potom laně nouzově slanit i bez sedacího úvazku, bez čehokoliv, jenom když si to lano prostě namotá kolem sebe tím sedem, který se používal někdy v minulém století. To
To je teoreticky pravda, pokud někdo dole nebude stát a nebude vás chtít zabít a za to lano nechytne a zatáhne prostě a spadnete z toho. Proč to říkám, že to lano ne? Pokud si ho někdo chce koupit, tak určitě věnujte dalších pár stovek na nějaké školení, jak se vlastně bezpečně slaňuje, co všechno k tomu potřebujete. Klidně tomu člověku, který by vás to jako učil, tak řekněte, z jakých důvodů to chcete, že to prostě chcete mít to, ať s váma jde na nějakou stěnu nebo na nějaký umělej prostě na nějaké lešení, kde vlastně nacvičíte přímo to konkrétně slanění z místa, který se bude co nejvíc podobat tomu vašemu panelovému bytu nebo místa, odkud chcete uniknout. Co si myslím, že pro běžnou rodinu, pro nějakou evakuaci z takovéhohle domu, když nemůžete použít běžné schody, co je daleko lepší, daleko bezpečnější a daleko funkčnější, tak je mít doma obyčejný hliníkový žebřík, může být i skládací, prostě hliníkový žebřík, který doma používáte běžně, máte ho třeba v garáži, můžete ho mít i postavený, pokud není příliš velký, tak někde v tom paneláku nahoře, v nějakým kumbále, když je třeba ze dvou nebo ze tří kusů. A pokud ten žebřík opatříte i hákama, podobně jako to mývají třeba hasičský žebříky, jestli jste někdy viděli, je taková sportovní disciplína těch hasičů, že oni lezou po té umělé stěně a mají takový jeden díl žebříku a ten žebřík má takový háky, že se zachycují vždycky za parapet, ten hasič přiběhne k té stěně s tím žebříkem, dá ho nahoru, zachytí za to první okno těma hákama, vyběhne v podstatě, vyleze rychle po tím žebříku, tam si sedne do toho okna, zase ten žebřík vytáhne do toho dalšího patra, tam to zase zachytí a tak třeba vyleze 4 nebo 5 pater. Tohle se dá použít i jakoby opačným způsobem, že budete mít doma ten žebřík, který musí být tak dlouhý, aby dosáhl do toho patra pod váma. A potom se chcete evakuovat třeba ze svého balkónu a zachytíte vlastně ty háky za zábradlí, pokud se bojí vaše děti, protože všichni se budou bát, tak je samozřejmě můžete přichytit nějakým kratším lanem, který bude zajišťovat jenom několik málo metrů zase, aby to sahalo do toho patra. A vlastně vy slezete z toho vašeho bytu do toho patra pod váma. Dá se to použít i v oknech, pokud ty okna jsou rozbitý, nebo byste museli sousedům dole vykopnout ty okna. A můžete se dostat z vašeho bytu, který bude třeba zablokovaný, že bude na chodbě hořet, váš byt už může hořet, případně dostane zásah ten panelák nějakou raketou, zřítí ho si tam schody, není úplně jednoduchý utíct, případně dole požár, je už to celý zadýmený. Tak toto může být taková samospásná možnost, jak se z toho dostat, že s pomocí toho žebříku, ne že s lanem, že prostě slaním z 10. patra až dolů, ale pěkně jedno patro po druhým v klídečku s pomocí toho žebříku, pokud možno bezpečně, všichni přivázáni jeden po druhým, tak si tu rodinu prostě po tým žebříku pěkně vedu do bytu dolů, o dva, o tři byty dolů, tam už pak třeba můžou ty schody fungovat, tak se podíváte, jestli je tam cesta bezpečná, jestli není chodba zakouřená, jestli se tam prostě dá jako odejít. Případně se to dá použít i nějakému prostě traverzu, jako tam už se meze jakoby tomu umění nekladou to, co zvládnete. Hrozně těžko si to vysvětluje, když jsem tady v lese a nedokážu vám to jako ukázat, ale věřím tomu, že ti rozumnější, že mě chápete. Prostě žebřík, obyčejný hliníkový žebřík, který budete běžně používat nějakému provozu, že si ho budete brávat prostě na chatu nebo na zahrádku, když tam budete ořezávat stromy a budete ho mít místo v nějaké kůlně, tak si ho vezmete sebou do toho panelového bytu a někde ho tam budete mít přichycený, aby vám co nejméně zavazel a budete k němu mít nějaký háky, s pomocí kterých se dá rychle zachytit za nějaký zábradlí balkónu nebo za nějaký okenní parapet. Případně k tomu budete mít ještě několik krátkých lan, jakoby jištění pro ty lidi, aby prostě, když by se, nedej bože, někdo pustil strachem, tak sletí prostě 4 metry a zůstane tam viset a vy to děcko zase přitáhnete nebo tu manželku. Takže tohle to je daleko jednodušší cesta, jak případně z nějakého bytu, který je vysoko ve vyšších patrech, jak z něho uniknout, než si kupovat nějaký horolezecký lano, který stejně nepoužijete. Pokud neumíte slaňovat, pokud je to prostě cesta, jak umřít. To je asi všechno, co jsem vám chtěl. To já jsem chtěl mluvit 5 minut a už tady mluvím 3/4 hodiny. Pane bože, to tomu zase dávám.
těch otázek, co mi od vás chodí, tak je spousta. Já to teďka nebudu dál hnát, myslím si, že tohle to úplně stačí. Když tak mi napište, jestli se vám líbí takovýhle zase krátké odpovědi, štěkám to tady na vás strašně rychle, protože chtěl jsem, aby to nebylo nějaký rozvláštní, aby se to prostě dalo poslouchat, abyste jako z toho dokázali vysosat nějaký použitelné informace pro vás. Dobrý, končím to. Kamarádi, jenom ještě taková věc. Děkuji za všechny komentáře. Teďka mi YouTube udělal takovou novou funkci, že vlastně teďka pod těma videama, když se podíváte, tak jsou tam různé možnosti, že si to můžete stáhnout, takovéhle věci. A je tam možnost i s nějakým srdíčkem, že mě můžete podpořit. Jde o to, že v podstatě, když byste přes kreditku zaplatili nějakou jednorázovou částku, je to myslím od 20 korun, tak mě můžete podpořit a můžete mě tam napsat i nějaký komentář. Pokud byste mě chtěli tímhle tím způsobem podpořit a poslat mi zase něco na kávu, jak se říká, prostě já to pak používám vlastně pro tu časovou svobodu, že vlastně pak vám točím ty videa. A napíšete mi do toho komentáře nějakou otázku, tak vám zkusím odpovědět ve videu. Pojďme to zkusit, jestli by se to třeba ujalo, záleží to na vás a když o to nebude zájem, tak vím, že o to není zájem. Děkuji vám, že jste mě poslouchali a pište mi, jsem s váma moc rád ve spojení. Mějte se, kamarádi, ať se vám daří. Ať se vám jenom daří. No a jestli mě budete chtít podpořit nákupem, tak vás ještě samozřejmě zvu do svého army shopu vlkodlak.cz a zase vám tam nastavím nějaký slevy, vím, že to máte rádi a je to taky velká podpora. Takže i tam vás zvu.